Posloucháte báseň na každý den. Října 1921 se narodil český básník Oldřich Wenzel. Básně jsou ze sbírky Lento, vydala Mladá fronta v roce 1971. Oldřich Wenzel, rozhovor. Dlouho jsem nevěděl, co to je jistič, a říkal jsem si, co s jističem, když sám si nejsem jistý, neb pokaždé vyleze nějaká odporná figurka, aby mi zkazila vyhranou lásku. Dlouho jsem nevěděl, co je to den. A ani teď mi není zcela jasno v této otázce. Ale kdo hledá, nalézá. A já jsem poznal, že je to žena, která se koupe nahá na počátku noci. Poslední báseň. Mám rád vše, co je hezké, a mám rád vše, co je pravdivé. Miloval jsem víc než on, trpěl jsem jako on, jsem krásnější nežli on. Nedám si to nikým brát, nic se nebojím, hoře lásky nic jsem nevykonal, ale umírat nic neznamená a žít také ne. Vítr se utišil, ptáci spí a já uléhám, těším se na chvíle kolem půlnoci. Mlčím, ale jsem spokojen, protože mám rád vše, co je hezké, protože mám rád vše, co je pravdivé. Podcast Báseň na každý den můžete odebírat na Spotify, Apple, Google Podcastech a na dalších platformách. Starší díly a všechny další informace najdete na webu www.poetickyklub.cz. Děkuji, že posloucháte a čtete.